ve včerejším odpoledním vyučování došlo k fyzickému napadení studenta ze strany vyučujícího, kde student přišel za zástupcem ředitele věc oznámit, byl odeslán k lékaři na vyšetření. Když se vrátil z vyšetření, tak ho doprovodil pan zástupce ředitele na místní oddělení policie s tím, že byl informován o tomto stavu i ředitel, který hned druhý den následně okamžitě zrušil pracovní poměr s tím, že dal výpověď podle paragrafu 52 odstavce G zákona 262/2006 sbírky, to znamená s okamžitou platností, protože podle názoru ředitele nemůže žádný pedagog jednat tímto způsobem a tímto způsobem taky žádný zaměstnanec u nás na naší škole jednat nebude.